Jágr vrací Paterovi, ten Jágrovi zpátky, jeho backendové zakončení a Kladno vede. Jaromír Jágr dává svůj 19. gól v téhle sezóně. Je mi ctí, že ti to můžeme tady na půdě svazu předat a ať jich máš ještě co nejvíc. Tak, já taky gratuluji. Až bude čas, až nám to tady bude končit a bude čas nějakým způsobem to tady shrnout, co jsme tady prožili tady na tom světě a budeme sedět v té hospodě a vyprávět tím svým kamarádům, jaký jsme měli zážitky, tak určitě můžu říct, ale v tomhle roku já jsem byl nejlepší hokejista v České republice, jo, to může říct málo. Jako mě byla výhoda, takže já jsem víceméně nějakým způsobem předběhl ten svět tím, že jsem dělal věci, které nikdo jiný nedělal, takže mi stačilo ani ne tolik, ale byl to pořád velký rozdíl proti tím ostatním, kteří nedělali skoro nic. A v současné době ty mladí dělají tolik, že i já, který bude dělat dost, to prostě nestačí. A na ruce, na předloktí, na zápěstí, který je hrozně důležitý, já jsem začal dělat až v poslední době, ale musím říct, že to je fakt výborná věc. A protože předloktí a zápěstí se hrozně těžko posiluje, tady to je posilování, a já si myslím, že vás to bude bavit, protože je to taková výzva zvednout ten puk, ale i když ho nedokážete zvednout, to je v pořádku, jde jenom o to, že ty tu hokejku, když ji držíš v jedné ruce a snažíš se vystřelit, musíš držet tak pevně, přesně tak, aby ti to pomohlo v té střelbě normální. Jo. Takže ukážu. Vemu si hokejku, stejně jako když střílím příklepem, dám tu horní ruku pryč a střílím a snažím se to jednou rukou a zvedat. Když to nezvednu, nevadí. Jde o to dát do toho co největší sílu. Jeho snaze vyvést kotouč do středního pásma. Teď Jágr skvěle si rukou odslodil soupeře a tahle branka bude platit. Prakticky se sirénou se kladenští rytíři radují po čtvrté. Málo kdo by ti někdo nabít něco víc v mojich letech. A na druhou stranu to se není žádný tlak, vítě. Být nejhorší placený hráč na Mostu není taky špatný, tyjo, jako na jednu stranu. Jako ode mě nikdo nebude chtít, aby se dával, já nevím, 50-60 bodů za sezónu. Třetí, čtvrtá léna v pohodě. Je tady Snagerud, po něm Jágr. Jágr dává gól. Jaromír Jágr to vzal na sebe. Když uděláš tu osmičku, nebo když uděláš tu bognu rychlou, hned by si měl jet a roztáhnout ty nohy. To takový, se nazývá turnaj století. Poprvé po dlouhé době se sešli profesionálové během sezóny na olympiádě. Nejlepší proti nejlepším. A my samozřejmě, nikdo nás netvivoval, že bychom nějakým způsobem jsme mohli udělat nějaký úspěch nebo dokonce přivez nějakou medaili. Nám se to povedlo. A myslím si, že i mimo ten hokej nebo mimo těch mantinelů prostě tam byly chvíle, kdy to trochu smelilo ten národ a bylo vidět, že celý národ, celých 10 milionů prostě táhne za jeden provaz. Co se vám vybaví, když se řekne Jaromír Jágr? Hokejista, český, výborný, legenda. Hokejista, hezký chlap, spousta peněz. Největší hvězda? Ikona tady, to český hokej prostě, no. Že to je hokejista. No tak určitě legenda českého hokeje a pravděpodobně nejlepší náš hráč, jakýho jsme tady mohli zažít. Tak samozřejmě je to pán hráč, je to prostě naše elita a když se řekne Jágr, tak to zná celý svět. To legenda českého hokeje. Legenda, nejlepší hokejista České republiky. Dobrý hokejista prostě. Jaromír Jágr, tak určitě hvězda našeho hokejového nebe. A celkově prostě nejlepší hokejista, co vůbec tady je na té planetě. Legenda, srdcař, výborný hokejista, to je tak vše. Nejlepší hokejista všech dob. Ne, hvězda. Výborný hokejista. Jarda, výborný, díky. Plekanec, Jágr, poradil si Kličkou proti Tomáši Dudovi, Jágrova střela končí v síti, Kladno vede 3-0.
jako já věřím tomu, že čím víc trénuješ, tím lepší budeš a já jsem jenom čekal na svoji příležitost. Jako, já nevěřím tomu, že někdo jiný trénoval dvakrát denně s vestama jako já, takže jsem věděl, že se to musí ukázat někdy. Stane na stranu. Jdeme zkoušet, jako když střílíme. Becker. Jo. Dá se dělat spoustu věcí. Kolik kilo, Jardo? 5 pro mě je docela těžký. A tlak je vždycky, pokud děláš něco naplno a záleží tím na něčem, na jakýmkoliv výsledku, tak vždycky je tlak. Teď nechal puk, ale za sebou Young a je tu možnost pro Jágra, který dává gól a Kladno vede 3-2 a Jaromír Jágr má kompletní sbírku soupeřů, kterým dal české a československé lize gól. Když tam hraje Jágr, tak fandím vždycky Kladnu. Jo, myslíš, že Magda byste vyhrál za nás? Jo. Budu se snažit. Jo, slibuješ? Jo. Protože jestli slíbíš, tak já budu trénovat taky, abych ještě vydržel takovou dobu. Kolik je? 11. No, tak 7 let to dám. Taky jo, 18 se tady uvidím. Jo. Přítezky nevyhodil, podel mantinelu, Jágr vyrovnává na 1-1, Jaromír Jágr využitá přesilovka 5-3. Že ty starší hráči mají zkušenosti, vědí, co je potřeba k tomu, aby se byl úspěšný, něčím si museli projít. Většina si uvědomila, že asi bez tréninku to nejde. A z mýho pohledu to je všechno jenom v tréninku. A jestli si třeba mladí hráči myslí, nebo já nevím, jako já, ale nechci o tom mluvit, protože to pořád člověk mluví dokola. Jo, a to je, jako ono jít na trénink a odklouznout si hodinu, nebo já možná jít hodinu do posilovny, to není práce. To. Pracovat 2 hodiny denně, to asi se v žádném zaměstnání nezlepšíš. Jo. Musíš, aby si byl dobrý, musíš maximálně, nemusíš dělat 5-6 hodin denně. A já si nemyslím, že ty mladí to dělají. Nemají k tomu ani důvod, proč. Je Jágr na levém křídle, Plekanec. Prací Jágrovi, ještě ten nabízel právě na Koudyho Donak. Jeho ještě Jágr, je to 3-2! Tak to je zápas Jaromíra Jágra jako hrom. Jágr, kdo to je? Nejlepší hokejista. Hraje za Česko, hraje v Naganu, a hraje za Pittsburgh, Rangers, tak trochu nám přihrával jakoby. To by bylo moc jednoduchý, ne? Já se snažím udělat to, co si myslím je nejlepší pro náš klub. Ne pro mě, ale pro náš klub. Tak já jsem jedině rád, že bylo tady teplo, že jsem něco zhubnul. To byl můj cíl. Myslím, že ty kila, je to i na něm vidět, takže, ale určitě není jediný. Nábor má velkou odezvu, že řekl bych, že to byl náš asi největší počet dětí, 63, což je náš nový rekord, a což je skvělý. A jenom doufám, že děti u toho hokeje vydrží a že i my ukážeme rodičům i těm dětem, že důvod, proč tady jsou. Musím říct, že to je hrozně náročný. Jenom udržet stabilitu, odrážet se ten okolo. Klobouk dolů před těma sportovcima. Já si myslím, že by člověk by měl poděkovat za celou svoji kariéru, protože všechno nějakým způsobem tě někam posouvá a zkušenost, kterou si získal v roce 1990, možná to byla tak geniální zkušenost, že mě pomohla vyhrát zlatou hokejku v roce 2016. Takže proto jsem říkal, že v mých letech prostě člověk musí poděkovat všem.